Vítáme vás u dalšího letního magazínu. Tentokrát se podíváme na dva letní příměstské tábory. Vydáme se na festival Léto 2023. Připomeneme si pouť a závěr bude patřit oslavě 100 let fotbalu v Chrastavě. Společenský klub Chrastava uspořádal ve druhé polovině července dva příměstské tábory na téma Sherlock Holmes a pevnost Bojard. Ve druhém případě museli táborníci během týdne ukořistit v rámci soutěží klíče a indicie, aby se na konci dobrodružství dostali k pokladu. Plnili úkoly plné adrenalinu, emocí, zábavy. To jsou kobylky. Hezký! V pondělí 17. července vypukl v Chrastavě poplach. Z městské galerie byla ukradena slavná Mona Lisa. Detektivové táborníci se okamžitě rozprchli po městě a okolí a po obraze s nevyčíslitelnou hodnotou i zloději usilovně pátrali. Stopy a indicie nakonec Sherlocky dovedly na půdu centra volnočasových aktivit a dílo mistra Leonarda da Vinci mohlo být vráceno na své místo. No holka, já tě vítám zpátky u nás v galerii. A už nyní se všichni těší na příměstské tábory v roce 2024. V nově vybudovaném areálu pod Hasičským muzeem proběhl festival Léto 2023, který připravuje každoročně společenský klub jako akci na rozloučenou s letní sezónou. Vystoupily tři kapely, na úvod to byla skupina Holky. Připraveno bylo občerstvení, skákací hrad pro děti a další doprovodný program. Pódium dále patřilo Janku Ledeckému. Závěrečné vystoupení měla zpěvačka Tania s doprovodnou kapelou. Za pěkného počasí se v Chrastavě konala svatovavřinecká pouť. Kromě tradičních pouťových atrakcí nechyběla vystoupení hudebních skupin, které během soboty zpříjemnily posezení před hasičskou zbrojnicí. Co se ti nejvíc líbí? Auta. Boxer, je to nejlepší tady. Efektní atrakce jsme byli. A na ty velké atrakci, nevím, co to bylo. Součástí poutě byla rovněž jako každý rok výstava drobného zvířectva v klubu chovatelů. A příští rok už bude pouť na novém místě, na louce u Hasičského muzea. 19. srpna 2023 jsme oslavili 100 let chrastavského fotbalu. Před oficiálním zahájením odehráli zápasy ti nejmladší fotbalisté a po nich za doprovodu cymbálovky začala oficiální část oslav. Vidíme se na hřišti Spartaku Chrastava. Historie chrastavského fotbalu sa až do roku 1923. Teď máme rok 2023, takže je to 100 let. Fotbal se tady hraje od jak živa, bych řekl každý Chrastavák, který je odsud. Ale kdy to vlastně začalo? Dlouho nebylo jasné, kdy vlastně fotbal začal v Chrastavě. Protože před válkou tady bylo drtivá většina Němců, kteří si sebou odvezli i takzvaný chrastavský archiv. Nicméně k tomu jsme se pak samozřejmě dostali po revoluci a tam se zjistilo, že tedy
fotbal v Chrastavě začal roku 1923. Po tomto úvodu se hráli hráči staré gardy zápas s týmem Jiřího Steinera, který bohužel prohráli 16-8. Mistrovské utkání, třetí kola krajského přeboru, domácí tým přivítá Slovan Hrádek nad Nisou. Zápas prohrála Chrastava 1-2, ale nic to nepokazilo na atmosféře oslav, které pokračovaly posezením s hudbou až do večerních hodin. Na závěr vás chceme pozvat na náměstí v Chrastavě, kde 16. září proběhne celodenní akce s názvem Košt vín. S bohatou nabídkou svých výrobků přijedou moravští vinaři. Vystoupí dětské soubory a celé odpoledne a večer bude vyhrávat cymbálová muzika.